Hradečtí hokejisté už trénují spolu. Po téměř dvouměsíční pauze způsobené pandemií koronaviru spustili přípravu na nový extraligový ročník pod vedením kondičního trenéra Michala Tvrdíka. Ten první týden bereme jako záběhový, protože nejsme si úplně jistí, že všichni k tomu přistoupili tak, jak mají. Jak říkáte, byli jsme všichni doma, ale přece jenom ty možnosti byly svým způsobem sportovat nebo zasportovat si někde ve volné přírodě. A nejsem si úplně jistý, jestli všichni jsme k tomu takhle přistoupili, takže musíme v tom prvním týdnu minimálně začít pozvolna, aby se nikomu něco nestalo. Dva měsíce v jiném režimu s individuální přípravou a s minimálním sociálním kontaktem. Po tak dlouhé době návrat k tréninku vítají i samotní hokejisté. Trénink byl takový zahřívací a určitě jsme se na to všichni těšili. Jako. Už celkem dlouhou dobu trvá tady toto, co teďkom je a doufám, že to brzo skončí a budeme moc trénovat v plným nasazení, jako by bylo všechno normálno. No. Z důvodu aktuální situace a vládních nařízení je nutné dodržovat zvýšená hygienická opatření a není prozatím možné trénovat ve větší partě. Proto trenéři rozdělili tým do skupin po 10 sportovcích. V tomto trendu bude Mountfield Hradec Králové pokračovat i nadále. Hokejisty jsme s kamerou natáčeli při tréninku ve sportovním areálu ve Vysoké nad Labem, které je jedním z míst, kde letní příprava probíhá. Hlavní místo máme na zimním stadionu, kde využíváme posilovnu a vlastně inline plochu a další prostory. A tady ve Vysoké se nám hodně líbí a už jsme tady x-tý rok po sobě. Takže i tady vlastně tady využíváme míst, co je blízko, ty schody jsou fajn a jezdíme i na Rozárku, což je takový místo v Hradci, na který se všichni ptají a který hráčů moc nevoní. V předchozích letech byli hradečtí hokejisté zvyklí v rámci letní přípravy pravidelně absolvovat soustředění. Vzhledem k okolnostem s pandemí koronaviru to letos bude ale jinak. Ta situace je výjimečná, takže my to se soustředění neabsolvujeme tak, jak jsme byli zvyklí na přelomu května a června, ale chystáme se na krátké soustředění koncem letní přípravy, to znamená závěrem června, ale to soustředění nebude týdenní, ale třídenní, takže od středy do pátku bychom měli strávit v Ústí nad Orlicí. Letní příprava bude stavět na stejných základech jako v minulých letech. Potrvá 9 týdnů a skončí 3. července. Pak následují 2 týdny volna. Hráči musí také absolvovat náročné testy. Teprve poté je zahájeno předzávodní období.